Vážení televízni diváci, vítam vás opäť pri sledovaní vašej obľúbenej diskusnej relácie s názvom Kápni božskou. Naším dnešným hosťom je pán minister životného prostredia Alois Buchenwaldek, ktorý v dnešných dňoch čelí závažnému obvineniu z manželskej nevery a styku s prostitútkou. Takže pán minister, ako to teda bolo? Dobrý večer. Som rád, že sa konečne mohu vyjádřit k tomuto nedorozumění, ktoré je často interpretováno ako mimo manželská nevěra, či snad orální sex. Pravda je taková, že jsem byl kontaktován rozezlenými občany obce Horní Líšeň, kteří si stěžovali na neustále překračování hlukových limitů kamiony projíždějícími jejich obcí. Jelikož jako ministr životního prostředí razím aktivní politiku a záleží mi na občanech této země. Vydal jsem se do obce Horní Líšeň celou problematiku, jak si prozkoumat osobně, ano? A tam jste teda stretol tu prostitutku? Ne, ne. Ne, naopak, když jsem umísťoval jaksi měřící zařízení, byl jsem najednou překvapen jaksi potřebou malé strany. Ano, chtěl jsem vyhledat pomoc nějakého zařízení, či snad veřejných záchodků, které nebyly poblíž. Vyhledal jsem pomoc tedy blízkého křoví. Ano, no a tam jsem po nějaké chvíli své potřeby jaksi byl překvapen rozduřenou zmíjí, která zřejmě tušila soka a zakousla se tedy do mého přirození a vypustila jed. No a co potom? No, poněvadž si jako každý občan nedosáhnu, že jo, hlavou k přirození, tak jsem vyhledal pomoc nedaleko stojící ženy, která se této jaksi záchranné mise ujala okamžitě a jala se vlastně jed z rány odsávat. Tato mise trvala nějakých 10, možná 11 minut a jedu zřejmě bylo v ráně dost. No, povedlo se, já jsem přežil a já z radosti nad tím jsem neznámé záchrankyni věnoval pár tisíci korun, které jsem náhodou u sebe měl. No. Z toho je snad zřejmé a patrné, že nešlo o mimo manželský sex či nějakou nevěru s neznámou prostitutkou. Takže týmto vyjadrením sa s vami, vážení diváci, lúčime a tešíme sa opäť o týždeň pri sledovaní vašej obľúbenej diskuznej relácie s názvom Kápni božskou. Dovidenia. Tak jo, máme. No, ďakujem, že ste prišli, ďakujem. Ja som si hovoril, že to nemôže byť pravda. To je normálne čiste nejaká ušitá kačica. Jak říkám. A kde to je tam? A kde to tam bolo presne? Když pojedete od Horních Veveřic, tak vlastne narazíte na tú ceduli Horní Líše. Za tou ceduli. No, před tou kousíček, tak asi. No, 5 kroků. No, ja už musím, nezlobte sa. Jasne. A víte povinnosti. Tak.